Vítám všechny u výuky zpěvu v České Skalici. Můžete si se mnou teda teď pěkně zacvičit. A začínáme. Teď hezky vy. A naposledy. Tohle cvičení například dělá i Celine Dion, takže to je absolutně normální, krásné cvičení na naší bránici a uvolnění tady našich svalů okolo pusy. Teď jdeme dál. Čelist pomalinku hezky spadne dolů. Ukážu ještě jednou. Čelist hezky klesá dolů, otevřená pusa a pomalu se zavírá. Relaxujeme hlavu, zakroutíme rameny, abychom se hezky uvolnili. U cvičení musíme být pěkně uvolnění a nesmí nás po cvičení samozřejmě bolet v krku. Teď si dáme hezky hlavový tón. Tón jde nahoru, čelist jde dolů, ještě jednou ukážu. Hlavička je hezky uvolněná a směřuje tak spíš dolů, ano? Zase hezky se uvolníme, hlavičkou zakroutíme ze strany na stranu. Pusinka je zavřená. Thank you.
poslední. A zase hezky si vydechneme, uvolníme se, i ramena, i krk. A jedeme teďka jenom dolů. Tón jde dolů, čelist jde taky dolů, hlava je uvolněná. A zase se pěkně uvolníme. Potichoučku, polehoučku, pusinka se moc neotvírá. Úsměv je důležitý, ano. Vydechneme si. Čelist je uvolněná. Zase hezky se uvolníme, všechno děláme v klidu, pohodička, klídek. Teď dvě oktávy nahoru, dáme si ju, to je tak nejjednodušší pro nás. Ju. Nahoře, tón jde nahoru, čelist jde dolů, hlavička je pěkně skloněná, ještě jednou ukážu. Ju. Hlasitě, ani ne potichu, přesně tak, jak normálně zpíváme. Nikde žádná brzda, ale nikde taky nic netlačíme. Hlavně nikdy netlačíme. Tak pozor. Hezky, pěkně to tam
doplníme. Hodně na to, že ten tón nahoře má veliký prostor v puse. Teď budeme jodlovat, otevírat krk. Pokud možno opravdu se snažte, aby to znělo jako jodlování. Tohleto klikání, říkám tomu klikání, je na uvolnění hrtanu, čili se nám krásně uvolňuje krk. Ještě jednou ukážu. A teď vy se mnou. Čím strašlivěji to zní, tím lépe. Nezapomínáme na bříško. Totiž střídáme naše dva registry, hlavový a hrudní tón, tím pádem všechno se nám jakoby otevírá. Teď si ještě dáme tohleto. Jo, ne, ju jsme měli, teďka jo. Jo. Ale vy to umíte líp, tak hezky. Poslední.
stravování je pro nás skoro důležitější, než se nadechnout. Nadechnout se musíme, to bychom jinak umřeli, ale lidé zapomínají vydechovat. Uvolníme krásně hlavou, zakroutíme sem a tam i rameny a jsme celý fajn. Teď jo, opět jodlujeme a uvolňujeme krk. Tak jak tak, ještě jednou trošičku zakroutíme, než se do toho pustíme. Tak všichni. Jo, nahoře ten tón má obrovský prostor v puse. Kliklo, jako jodlování. Vydechnem, uvolníme. Zase hezky uvolníme hlavičku. Relax, uvolníme, vydechneme. A poslední cvičení. Já je, jo. Hezky s radostí, já je, jo. Pusa se otvírá, jedeme. Já je, jo. Otvíráme pusu hodně. Vydechnem si. Malá 20-minutovka, úplně to stačí, hlavně se hodně uvolňujte. Když někdo říká, že zpívá, tak to neznamená, že cvičí. Pouhým zpěvem se bohužel váš hlas nemá šanci nikterak vyvinout. Proto samozřejmě všichni pěvci, i ti popoví, i ti klasičtí zpěváci cvičí, protože zpěv a cvičení jsou opravdu dvě absolutně rozdílné věci. Já vám přeju krásný den, zacvičte si, pokud možno co nejčastěji,
lépe častěji a krátce, stačí třeba i 5 minutek, než jednou za 3 neděle. Mějte si krásně, nazdar, čau. Jo a hlavně, česká skalice, výuka zpěvu. Čau.